Krťousy, ty montuješ zrcátko. Druhou stranu. Tady v tom part vidíš. A jak se ti jezdí tady v té Anglii? Ale nevím, asi jsem byl zatím tak 200 metrů. Jo. A co ten první kruháč, věděl jsi, jak se na něj máš vjet? Já jsem byl prostředkem. Jo. Prostředkem všech pruhů, takže jsem nejel ani v jednom, ani v druhém. Tak to jsi udělal docela fikaně. Čus má zlatý kladivka, co? Zlatý dvě byl Čusovi zrcátka. Jo. Takže mi to bude spojkovat i tady v Anglii. Třeba ne. Na co potřebuje spojku? Spojka je anglická. Podle mě by to šlo i bez spojky. Jsem si posunul tadyhle tu brzdu. Čím budeš potom brzdit? Vy ti nic jinýho snad ani nebrzdí, než tato brzda. Ale jo, já to jenom posunu, to bude brzdit celou. Třeba si tě rozladí předstih teďka, když to posuneš. To je jistota. Myslíš, furt kladivo funguje na všechno, jo? Zpráva. Já vím. Beverly Hills 920. Ty to tam pásne jak prdel na gaude. Počkej, až to Filip uvidí, co ti na to asi řekne. Tak to zdravím Filipa. Myslíš Filipa Goidla? Přesně tohodle. Jak mu to říkala ta holka? Gaučo. Gaučo, Filip Gaučo. Myslíš to? Taková jako ta černoška. To nevím. Taková zaprcatělá korpulentní. Filip Holan mi píše. Tak co mistr? Klaště. Jak to jde? Kde se teď nacházíte? Nezmokli jste? Včera svítí slunce. Ha ha ha. Porci jak svině. Ještě chceš formatáčet? Ne. Jo.